Dámy a páni, vítám vás u videa. Budeme mluvit o českých idiomech a konkrétně o idiomech se slovem hlava. Idiomy jsou důležité, protože jsou něco jako tajný kód, který mezi sebou používají rodilí mluvčí. Vy jako lidi, kteří se učí česky, je potřebujete znát, abyste rodilým mluvčím rozuměli, abyste rozuměli české televizi, filmům, seriálům, knížkám, novinám, zprávám a tak dál. A navíc, když se naučíte některé idiomy sami používat, tak bude vaše čeština znít mnohem líp. Hned se ukáže, že už nejste úplní začátečníci. Začneme asi tím nejlehčím idiomem, který tady pro vás mám, a to je mít práce nad hlavu. Když řeknu, že mám práce nad hlavu, tak to znamená, že ji mám příliš moc, že to nezvládám, že mám tolik práce, že už nemůžu dělat nic jiného. Například můžu někomu zavolat a říct mu, prosím tě, sorry, já jsem myslel, že večer do toho kina půjdeme, ale je 7 večer, pořád jsem ještě v kanceláři, mám práce nad hlavu. Další idiom, který pro člověka, který není Čech, asi zní docela bizarně, je mít máslo na hlavě. Když máte máslo na hlavě, tak to znamená, že jste udělali nějakou velkou chybu. Například můžu říct o nějakém kolegovi, který všechny kritizuje, pořád jim něco vyčítá, tak o něm můžu říct, no, ten pořád má s někým problém, pořád někomu říká, co má jak dělat a sám má máslo na hlavě. Další idiom, který zní taky dost zábavně, když ho neznáte, je sypat si popel na hlavu. Nevím, jak to vzniklo, možná, že v minulosti si opravdu lidi sypali popel na hlavu, když udělali nějakou velkou chybu, a dneska už to je jenom symbolické. Dneska říkáme, že si někdo sype popel na hlavu, když ten člověk udělal nějakou chybu a teď ji lituje a omlouvá se a slibuje, že už to nikdy neudělá a tak dál. Politici často řeknou do televize nějakou blbost, která hodně lidí naštve, a pak si sypou popel na hlavu a říkají, že to bylo nešťastné vyjádření a tak dál, že se omlouvají. Další idiom je ztratit hlavu. Když Češi řeknou, že někdo ztratil hlavu, tak to neznamená, že mu ji někdo usekl. Znamená to, že například v nějaké složité situaci zazmatkoval a udělal něco špatně. A nebo že se chová hodně nerozumně, že se chová iracionálně. Když třeba nějakému staršímu muži se líbí hodně mladá holka a on za ní chodí a pořád jí něco vypráví a nosí kytky a začne se jinak oblékat a tak dál, tak ostatní si z něj třeba můžou dělat legraci a říkat, prosím tě, ten úplně ztratil hlavu. Nebo když si někomu omlouvám za chybu, kterou jsem udělal ve zmatku, v situaci, kdy se dělo hodně věcí, v situaci, která byla nepřehledná, tak můžu říct, promiň, prosím tě, já jsem úplně ztratil hlavu. Další idiom je nasadit někomu brouka do hlavy. Když vám někdo nasadí brouka do hlavy, tak to znamená, že vám řekne něco, o čem vy potom dlouho přemýšlíte a nemůžete se toho zbavit. Představte si třeba, že už dávno chodíte do práce, už jste školu neviděli, Bůh ví jak dlouho, a teď vám někdo řekne, tak teď se můžeš do školy vrátit, můžeš si něco vystudovat, i když ti je třeba 40, a vy mu řeknete, prosím tě, to už v mém věku to vůbec nemá cenu, nebo vůbec nemůžu, nebo nechci. A pak o tom, když jste sami, přemýšlíte víc a víc, jestli by to bylo možné, nebylo možné, a říkáte si, tyjo, ten mi nasadil brouka do hlavy. Další idiom je mít to v hlavě srovnané. Když o někom řekneme, že to má v hlavě srovnané, tak to znamená, že ten člověk je rozumný, že se chová rozumně, že mluví rozumně, že má rozumné názory a že to, co říká, má hlavu a patu. A to je vlastně další idiom, mít hlavu a patu. Když o něčem řekneme, že to má hlavu a patu, tak to znamená, že to má smysl, že to není hloupost. A naopak můžeme říct, že to nemá hlavu ani patu. A
potom je to nějaký nesmysl. Můžete třeba v televizi poslouchat nějakou řeč, nějaký projev a za chvíli zjistíte, že vůbec nevíte, co ten člověk říká, nebo že se vám to zdá jako hloupost. A říkáte, slyšíš ho, prosím tě, mně se zdá, že to nemá hlavu ani patu. Nebo vám někdo dá přečíst článek a vy mu nerozumíte, připadá vám, že to je nesmysl, tak říkáte, prosím tě, to nemá hlavu ani patu. A poslední idiom, o kterém se dneska bavíme, je jde mi z toho hlava kolem. Když vám z něčeho jde hlava kolem, tak to znamená, že je toho na vás moc, že máte spoustu problémů, spoustu věcí, které musíte řešit, nevíte, kterou z nich řešit dřív, a jste pod tlakem a jste ve stresu. Někdo vám třeba vypráví, jak chodí do školy, večer chodí do práce a k tomu se stará třeba o nějakého člena rodiny, který má problém, je nemocný a říká, to je prostě takový práce, mě už toho jde úplně hlava kolem. Naučili jsme se několik idiomů, které nějakým způsobem souvisí s hlavou. Já jsem si jistý, že na ně dřív nebo později narazíte v hovoru, nebo v textu, nebo v nějakém videu, seriálu, což bude fajn. A vy mi napište do komentářů, kdy vám naposledy z něčeho šla hlava kolem. Kdy jste naposledy ztratili hlavu. Co podle vás nemá hlavu ani patu. Kdo vám nasadil brouka do hlavy a s čím? A kdo to podle vás má v hlavě srovnané? Já ne. Mějte se krásně, těším se u dalšího videa.